dnešní díl bude o dnešních dětech. No, takže čau, ale tak jako právě mi vyjíždí trolejbus, že jo, tak nevadí. 13 večer, se. To jsem mohla, to je jedno. No ale budeme tady za rohem, takže jako kdybyste chtěli, tak klidně můžete ke mně přijít, jo. Tady je pro líny, jako citronová. Hele, to se kde a jo. Nechtěla bych. No? No, ale jako moje kadičky, jako ty jsou... Nebo na peníze! Kimotačku! Ty jako ty jsou prostě fakt úžasný, jo. Takže, mikina jako taky. Sex? Tak jako, ten byl dobrý, co? Tak nevadí. Ale hezčí je Sary. No tak jako, jo, tenhle jo, no, tady takový květáků. Cože? Teda, tyhle jako, kdo si květáků se kdo, cože? No, to je jedno prostě. No, to je, no, tak jako ta prolinie, jo, to je fakt prostě dobrá, ta citronová, jako, to je úžasný. Až mě povzbudí, jako jo, ty vole, plakám, dobrý, nic. No, tak nebudu, ty vole, to bys to nechtěl. No to nevadí, to je pro linie, ty vole, vidíte to, jaký to má bublinky, vidíš to, ty vole. Kdo to má kurva pít? Ty. A já. Ale jsi jaká drzá, no. Ne. Takže moje kalhoty, no, mývám modrý, jo, tak jako ty jsou lepší, takový pěkný, takový ten kyselý, prostě úžasný. No ještě budeme teda černý, jako ty jsou taky dobrý, jo. No kalhotky od nich ani radši nic vědět nechtějte. Jako mikina Roxy, to víš, no. No tak jako... Striptease. No to nevadí. No, to další. To další radši ani ty vole neříkaj. I pustíš jeden. Takže, teď budou rychlé otázky, jo? No. Musíš si vybrat mezi těma dvoma, ale co hned jako uslyšíš, tak to hned řekneš, jako. Víš co, nesmíš si mezi tím rozmýšlet, hned Co ale? Prostě řeknu hovno nebo žehlička a ty hned řekneš to nějaký slovo, jo? Takže, Puma nebo Adidas? Puma. Drát nebo dráty? Drát. Heterosexuál nebo hovínko? Hovínko. A co třeba gay nebo lesba? Lesba. No a ještě si něco chtěla říct? No tak jako, no to tvé, to je pěkný outfit, jako to se mi moc nelíbí, prostě to je humus, to se máš na sobě. Jako já jsem prostě úplně, já úplně prostě to nejlepší, co se může být, jo. Jako víte co, boty pumičky, jako úplně úžasný Pumičky, prostě. víš co? Pumičky, jako víš co, ne? Já mám olíny, já taky nic neříkám. Taškalhotky ty vole. Taškalhotky ty? Ty taškový nejsou. Co? Prdám, ta by taky taška by neměla, takže jako to nevadí. Hele, peněženka, co to je? Alpinka, to je na hovno. To nevím. Jak ještě sroluje, oh my god. To víš, aby se mi vyšla Dej mi napít. Pro linie, to je moje ty vole. Pro línie. Hejka, zmizela ta pinda. Pro linie. Tak dobře. A tohle nějaká kráva, která mi chce dát určitě ty holky, co tam nese. No tam nemá nic, tak píča. Má tam. Na to. Dávaj jet. Dej mi jojo. Ale no, já si tam budu jenom něco říkat. Pojď mi to, já mě budu Ale neotevírej je. Takže, To taky nemůže slíbit. Vidíte to jo, to se jako takhle háže, víš co ne, takhle prostě. No, Má to být na kaničce. to není ono. Tyhle vypadni. A jaký máš? Šáhla na kozy. Pojď, to mě ti rašetíka. Medvídka. A co tam máš na druhé straně za hru? Hovno. Hovno. Jupi. Jako medvídek jo, na skateu, ty vole, skate. Nevadí, ty vole penízky tam je tam ještě třeba můžu. Takže počkat, mobil, já si měla na mobil, no ne, každý vadí, že jo? Tak kdo je za ty bombony? No to je jedno, tak vezmeme klíče. Že klíče, že jo? O vole, nejsou. Kurva jsou. To není můj mobil. Mobil, ale ten je můj typ. Už ne? Už mi to. Takže to rozbalíme, jo, víte? Ani na to nemyslej. Kurva. Ty jsi píča. Půjč nám ty bonbony, my jenom rozbalíme, dva si dáme, tak všechno, no, tak jsme se rozbalí. Teď se takhle všechno o ně podělíme. Já něco řeknu, kurva, nech to být. Ona o nich něco řekne, takže mi jeden dáš. Počkej! Do huby, Ty vole, mi tady padají klíče do prdele. Do prdele ti podaj. Počkej. Ale tak jako
Neboj, to nespadne, kurva. Uč mi jeden. Nech to! Můžu si počítat. Počkej, ten je červený, ten je... asi hovno. Ty vole, Veronika, dej mi to. Uč mi jeden. Dej mi jeden. Oranžový. Červený, takže Tak to, ho musíš vrátit. tak to vypadá jak hovno. Vyjdi stavu. Chudná, to je výhoda. Ne. To je jednorožec. Co to bylo? Drží? Takže. No. Budeš ještě něco? Dejte se mě, jsem celebrita, tak se mě dejte, ne? Brdí vám prdel. To víš, že ne? Tak to je do prdele. Možná. Tak proto tam je furt něco cítím, že tam takový kouř ze mě vychází. To víš, jako v mojí prdeli hudí, jak každý víš, co má prdel, prostě úžasná. Ale kolik je? Vole, ne, jsem celebrita. Kolik je hodin? Když to je špatně, tak já odhadnu takový 1 hodina bude, jo. Takže, no. Cože? 8 večer bude, no. Kolik je, ale dopravdy? Jsem blondýna, takže 12:33. Ne. Kolik? No, ale to může máš být, to má být naše 2 stránka, ty vole. Ale co začíná? Můžeš to podle mě vystříhat, že jo? Co? Můžeš i potom to vystřihovat. Asi jo. Tak máme bez bombony. Tak vypadni bude mě, ty vole. Tak, teďka pro linie, už jsme si o ní řekli, dobrý. Taška, takže půjma jako. Jo, takže tuto taška se bude prodávat dneska večer na tržnici v Congolské ulici. Je tam. Seber ty klíče. Ano, pojď Je tam, natáčet. šátek. Aj, pojď natáčet. Retarde. Není to vaše stránka? Pojď natáčet. Klíče, jo? Jako. Pojď natáčet. Prosím. Ale šátek, Staneš napít. Dáš Ne, mi celý to potím. No to ne. Já to mám ještě na trénink. tak jako hele, penál jako s líčkem, no. Aha, nebudu. Natáčej. Ty vole. Ne, Ančo, nechci to, to nebude natáčet. Šátek, jako takhle ten se nosí přesně takhle, to ukážu. Počkej. Tak. Co si takhle, jo. Takže Ty jako, píče, tak už bude víte, že čarodejnice. šátek, jako. Ej, takhle vidíte, ale slyša, dej si to dozadu. Vidíš, kolik to mi to hále spát, ty babko. Dobře, tak nic. Takže já jsem úplně normální, jako víš co, ne. Pardon. Ale špatně válec rovný. Válec. Ale chcete někdo makovou buftičku? Ne, hele. To už. Víš, co to je za humus? Mako. Moje taška se nebůj, ty vole, to si mám hodit. Tady chytej. Hoď mi to zpátky. Říkám hodit, než vyhnout s tím. Oh! Oh! Jo, touchdown. Fuj. Na zahradě. To je zahrada, ty kráso. Vidíte tady naši uměleckou zahradu? Tady úplně nádherný, vidíte kytičky, různý, víš co? To jsou naše kytičky. A tady je moje oblíbené prase Piggy Pog, vidíte? Originál. Ale já si jdu zaplavat na prolíny. Zaplavat? Ale jdu plavat. Takže vezmu kačky, který nemám, že jo. Na tohle, že jo. Vezmu to, volám. Čau, prolíny je jaké? Jo, dobrý. No, tak když jsem kráva, tak mám se plně kráva, tak kuhni. No, takže podle prolíny jsem prostě kráva, jo. Takže já tu flašku prostě zahodím, že jo. Jako co s tím, že jo, když jsem podle ní kráva. Hodej mi taky bonbony, jo. Můj medvídek! Dobrý, jsme tu? Kde je ten medvídek? Jdeme. Tady je větší medvídek. To slámy! Ano! Papa!
byla naděje, že nám odejde a teď zase odchází. Takže... Ale no! To je píča. Takže, to bude vše. Jo, Hamil, to nezačíme. Mám to teď ty. Jo. Takže to dneska bude vše. Jestli byste chtěli zase něco vidět, tak napište cokoliv zase do komentářů. Tak zatím čau. Ale počkej, ještě ne, počkej, jdi tam ještě. Ale když tak zavolejte na tohle číslo, jo. Počkej. Když tak zavolej na tohle číslo. 721. Máš to, jo. Tak 244. Máš už to? Volej. 879, jo. Tak jako na to prostě zavolej, to jsem já, jo. A potom ještě zavolej. To jsem já, jo, to jsem prostě já. Jo, takže, no, tak Aničko. Tak já si teďka jdu ptát, jo. Takže ten trolejbus je 10 nebo 13?